1 lomeno 0. To skoro, když tohle napíšete učiteli matematiky, jak kdybyste namalovali na tabuli nějakou sprosťárnu. Já vám tady zkusím vysvětlit svůj pohled, proč to nejde udělat. Ale já bych vás chtěl poprosit, abyste do komentářů napsali, proč tohleto nejde udělat. Proč si myslíte, že toto není možné? Já začnu to vysvětlování tím, že si vezmu tady jednu věc. Třeba takovýhle pingpongový míček. Jo? A ten pingpongový míček bude ta jednička. Tak. A já ho budu nějakým způsobem dělit. Tak já si tady napíšu nějaký x a tomu x budu přiřazovat různé hodnoty. Tak nejdřív tomu x přiřadím 2. No tak, když tomu přiřadím 2, znamená, že tento pingpongový míček rozříznu na půl a zbyde mi, že jo, 1/2 míčku. Mám tady 1/2 míčku. No, taky můžu být odvážnější a třeba tam dám jinou číslici. Dám tam 4. A když tam dám 4, no tak míček rozdělím na čtvrtiny a zbyde mi tahle ta jedna jediná čtvrtka toho míčku. Tak to si dokáže každý z nás představit. Na tom v podstatě není vůbec nic nějak speciálního nebo zvláštního, že jo? Zajímavější věc vznikne ve chvíli, kdy já tohleto číslo změním a napíšu tam třeba 1/2. Takže za to x dosadím 0.5. Co to znamená pro náš míček? Jaký bude řešení toho našeho míčku? No znamená to, že tenhle ten míček je polovina z celku. Polovina z nějakého množství. Ptám se obráceně, že jo? No, to znamená, že já po vyřešení tohoto příkladu získávám 2 míčky. No, dám tam třeba ještě nějaký jiný číslo, jo? Tak třeba 1/10. No, pak říkám, že tenhle ten míček je 1/10 z celku. Takže tam mám 10 míčků. A nebo nebudu troškařit a dám tam rovnou 1/50. To znamená, že tenhle ten jeden jediný míček je 1/50 z celku. No jo, ale teďka je situace, když já chci říct, že tohleto číslo je 0. Napíšu to ještě zelenou. Tak, je to 0. A tady právě docházíme k problému, protože já řeknu, tenhle ten míček je nic. Nic celku. To znamená, já říkám něco, co existuje, že neexistuje, že je to prostě nic. A v tu chvíli právě docházíme k problému. Takže já musím říct něco jiného. Já není o ten problém, že nemůžu nějakým způsobem nulou dělit, ale já nemůžu říct, že něco je nic. Proto můžu říct to jinak. Můžu říct, tenhle ten míček je v podstatě zanedbatelný vůči celku. A v tom je veliký rozdíl. A tuto věc řeší zápis, který se napíše před to. A ten se napíše takto. Že je něco zanedbatelného, nebo že se to blíží, to je limita. A já řeknu, že tohle x se blíží k nule zprava. A pak normálně můžu napsat 1/x. A já říkám, tato nula, nebo respektive to x se blíží k nule, je zanedbatelné vůči nějakému celku. A v tu chvíli, když tohle je úplně zanedbatelné, tak já získávám právě to nekonečno. Nekonečno není uchopitelné. Nekonečno je dynamická věc. Nekonečno je v podstatě směr. Já se někam vydávám se někam, kde to nekončí. A v tomhle případě se vydávám tím způsobem, že se blížím k něčemu, že je zanedbatelnější a zanedbatelnější a zanedbatelnější a zanedbatelnější. Takže pro pochopení nekonečna je v podstatě velmi důležitá nula. My v podstatě tu nulu vezmeme a uděláme s ní tohleto. Máme ležet o osmičku, naše nekonečno.
Co?